Ahoj všem, jsem ve fázi, kdy jsem zaktualizoval a využil nejmodernější technologie, momentálně pracuji na webových stránkách a hned jak spustím hlavní 2 weby, začnu přidávat novou hudbu. Brzy ji najdete také na Spotify, YouTube Music a dalších platformách, kde si ji budete moci poslechnout i stáhnout. Můj YouTube kanál projde změnou, zaměřím ho čistě na hudební obsah. Zachovám a sloučím původní playlisty do 2 částí. iBlog, kde budou informace a novinky z reálného světa, a e-blog, kde se zaměřím na virtuální svět, návody, hry a další zajímavosti. Plánuji také remasterovat starší písně, které byly nahrány se starší technologií nebo obsahovaly chyby. Stejně tak opravím skladby, které se dříve nahrály nesprávně. Dříve jsem tomu nepřikládal takový význam, ale teď chci vše posunout na vyšší úroveň. Takže se nedivte, pokud uslyšíte texty, které už znáte. Některé z nich totiž převedu do svého vlastního stylu. Všechno bych měl mít hotové nejpozději do konce října a remasterování písní začne hned po spuštění hlavního hudebního webu. A to není všechno. Jakmile bude vše připraveno, začnu vydávat hudbu pravidelně, tak mě nezapomeňte sledovat, ať vám nic neunikne. Těším se na vás.